Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás ke mně Karel Dvořáčka na další přednášce pana profesora Kvačka. Dovolte nejdříve, abych pana profesora mezi námi vítal a abych zároveň připomněl, že nedávno, v nedávné době oslavil významné životní jubileum. Může se to říct, aby bylo to v televizi, že? Takže to mohu připomenout 75 let. Já bych mu této příležitosti nejádne, ale mám takto povolenější tady dámu. Takže vítám. A ještě je to vše dobré, jako do dalšího. Téma přednášky je zřejmé a pan doktor Klebeta, který je také iniciátorem tady těchto přednášek, tak mě říkal, no a připomeň na začátku, proč jsme se opozdili o ten týden. Ano, protože před týdnem bylo to 70. výročí. A říká, a sice dnes, ale je také výročí. A je výročí dne pohřbu. Takže jsme se vlastně nespozdili nějak, scházíme se přesně 70 let v době, kdy byl pohřeb prvního našeho prezidenta. A teď už slovo pana profesora. Profesor Kvaček poděkoval za gratulaci a poznamenal, že takové pozornosti v něm vyvolávají znejistění. Je to však v souladu s tím, že bude mluvit o znejistění způsobeném Masarykovým odchodem ze života. Připomenul pak prezidentova onemocnění, kterých bylo od roku 1920 několik. I když se Masaryk z nemocí vyléčil, postupně mu ubývalo síl. Zvláštní to bylo potom, když se nechal po čtvrté zvolit prezidentem, ačkoliv o tento úřad už neusiloval. Domníval se, že čtvrtou volbu už nebude muset podstoupit. Ovšem nebyl zajištěn jeho nástupce podle toho, jak on si představoval a tak určil. Nebylo jisté, že Edvard Beneš se dostane na hrad, a tak Masaryk se podvolil a po čtvrté kandidoval. Poprvé to bylo ve Vladislavském sále. Už přísaha a chvíle po inauguraci ukazovali, jak je na tom Masaryk fyzicky i psychicky. Těžko zvládl přísahu a přijetí diplomatického sboru po volbě skončilo menší kolizí, kterou vlastně zachránila Masarykova angličtina. Ale veřejnost viděla, že Masarykova pravá ruka nehybní, méně už bylo zřetelné, že také jeho oko je zasaženo arteriosklerotickým procesem, ale zase ten zdravý rodový kořínek pomohl a na zlomu roku 1934-1935 se Masaryk znovu zpamatovával. Jenom už naplno nemohl úřadovat i formálními úkony, takže bylo vyrobeno, už nepodepisoval nic, bylo vyrobeno razítko s jeho podpisem a patřičné dokumenty byly takto označovány. V prosinci roku 1935 Masaryk abdikoval. Bylo to ve chvíli, kdy na tom byl zdravotně lépe, než tomu bylo před rokem. Ale zdálo se, že tentokrát Beneš projde, a tak tandem Edvard Beneš Jan Masaryk prezidentovi naznačil, že přichází ta vhodná chvíle,
A Masaryk se rozhodl opravdu v té chvíli jednat tak, jak si předsevzal, že odejde, aby na hrad se dostal Edvard Beneš. Ve skutečnosti však prosinec 35 přinesl velmi úporný a velmi dramatický zákulisní zápas o Masarykovo nástupnictví. Při němž někteří z protivníků Beneše žádali, aby Masaryk tu zatím neoficiálně oznámenou abdikaci stáhl a aby v úřadu pokračoval. Masaryk jim nevyhověl a naopak 14. prosince dal své odstoupení veřejně najevo a zároveň oznámil, že by byl rád, kdyby ho nahradil Edvard Beneš. Nedlouho poté, co odešel z úřadu, byl přijat třetí zákon, který se týkal uznání jeho díla po zákonu, že Masaryk se zasloužil o stát, po zákonu, kterým mu bylo věnováno 80 letům 20 milionů korun, které Masaryk vzápětí rozdal na sociální a kulturní činnost. Bylo přijato poslaneckou sněmovnou třetí usnesení, Národním shromážděním jako celkem, třetí usnesení, totiž, že Masaryk se zasloužil o stát, nejen co se týče zrodu, ale také co se týče jeho rozvoje, a že v úctě k tomuto dílu se mu ponechává jako sídlo Lánský zámek a plný prezidentský plat. Mimochodem, Masaryk, když abdikoval oficiálně, tak se zeptal politických činitelů přítomných, co bude s ním, protože on neměl byt, neměl žádné soukromé obydlí v Praze. A už v té době bylo rozhodnuto, že samozřejmě Lány zůstala u Masarykovým. V tom lánském ústraní, které takovým jednoznačným ústraním ovšem nebylo, Masaryk prožíval své měsíce, pak týdny, prožíval poměrně intenzivně. Aspoň co se týče zájmu o veřejné dění, o vývoj, o tom, co se děje. Jednak stále a soustavně četl, nejvíce to platilo o tematice, která se týkala demokracie. Jeho Lánská knihovna měla nejvíce titulů o demokracii. A jednak samozřejmě se nechával informovat v tisku, poslouchal rozhlas. Poslední rozhlasové vysílání, které slyšel, se ovšem týkalo kultury, hudby. Byla to Schubertova 5. symfonie, kterou vysílal rozhlas z Vratislavy. A to bylo poslední, co Masaryk slyšel. Četl nejen noviny, ale četl také knihy. Jsem u toho, posledního, tak tedy poslední knihou, naprosto symbolicky, kterou Masaryk měl rozečtenou a když zůstala ležet na jeho stolku, byl Konrad Haydn, Jeden muž proti Evropě. To je životopis Adolfa Hitlera, v té době jistě nejlepší od tohoto německého novináře, emigranta. Masaryk měl tuhle knížku rozečtenou. A také se dozvídal, co se děje, filtrovaně ovšem, ne naplno, od dvou návštěvníků, kteří mu byli zvlášť milí. A to byl jednak Beneš, který každý týden přijížděl i s paní Hanou do Lán, většinou v sobotu večer, v neděli zůstával v Lánech. A jednak od syna Jana, který byl vyslancem v Londýně a
jeho vztah s otcem, který nebyl vždycky nejlepší, se od konce 20. let vyvíjel takovým směrem, že Masaryk Jana považoval teď za své dítě nejmilejší, že k němu nabýval vztahu velmi blízkého a Jana si vážil. Jan mu sděloval, co je nového v Londýně, ale ne naplno, ani ne tak, jak o tom psával třeba v některých raportech, protože otce šetřil, naznačoval, že dobře není, ale že to neznamená, že to bude trvalým jevem. Takže Masaryk byl takto informován v létě, ještě v červnu 1937 si naposledy vyjel do Prahy na sraz legionářů, projel se autem, pozdravil ty, které měl opravdu neobyčejně rád a oni pozdravili svého bývalého nejvyššího velitele. Lidé, kteří viděli Masaryka projet Prahou a na Strahovský stadion, viděli ho a viděli ho také na fotografii, zjistili, tentokrát už je to opravdu starý pán a že Masaryk asi dlouho mezi nimi nebude. Stalo se, Masaryk začátkem září onemocněl, ten útok nemoci byl prudký, ale fakt se přece jenom trošku stav reparoval, aby se vrátil do alarmujícího. K chorobám, které Masaryk měl, se přidružil zápal plic, který to zde dramaticky postupoval. Jistý čas, několik dní, bylo zřejmé, že Masaryk spěje ke konci. A dva dny před 14. září už to bylo i podle zpráv lékařů, konzilia lékařů, to bylo jednoznačné, i když ty lékařské zprávy dávaly, nemohou být pro veřejnost vždycky naplno otevřené, dávaly jistou naději. Ale znalí i cítící poznávali i cítili, že je zle. Ostatně na lány se začali sjíždět politikové, novináři. Kolem lánského zámku se shromažďovali i místní obyvatelé a přijížděli i lidé odjinut aspoň na chvíli, aby se podívali do oken. Za ním již bylo Masarykovo lůžko. 14. září ve 3 hodiny 17 minut bylo to okno otevřeno. O 10 minut později lékař konstatoval, že Masaryk zemřel. Srdce ještě tlouklo, ale už jenom mechanicky. Za chvíli i jeho rytmus skončil. Masaryk zemřel. Jak už bylo řečeno, 21. se Československo a nejen ono s Masarykem loučilo. To, co se v tom týdnu odehrávalo a i po tom dnu, to byl upřímný smutek, to byla bolest. Tady se nic nepředstíralo, tady se jen cítilo, že je to ztráta a že je to ztráta dokonce zvláštního druhu. Že to je ztráta, která znejisťuje. Ještě se o tom zmíním,
Masaryk v tom svém ústraní stále ještě působil, ale působil spíš už jenom jako symbol. Jako určitá jakoby hlubina bezpečnosti, jako představa jistoty. Jako něco, co člověk občas potřebuje v životě k životu, ačkoliv si to jenom vytvoří v představě, ale lépe se mu dýchá, když ví, že po jeho boku je někdo, kdo je s ním, nebo kdo je dokonce ještě silnější než on a s nímž může mít vztah blízký. To platí v životě osobním, to v tomhle případě platilo i pro vztah široké veřejnosti k tomu, co bylo veřejným životem. Protože mám-li použít slov jeho syna z jedné zprávy, kterou bývalý prezident nečetl, ta zpráva už byla rok stará a končila slovy: Hrozivě se připozdívá. V tom týdnu mezi smrtí a pohřbem se ozvala také celá Evropa, pak celý svět a začal vlastně si uvědomovat, kdo to odešel, když mnozí o tom věděli, kdo je Masaryk, ale teď si sami pro sebe definovali, co to znamená a co to obnáší a co Masaryk podle nich konal a vykonal. Ta slova byla často patetická, jak nad hrobem zní, při odchodu lidí znějí taková slova, ale ten patos měl v názorech těch, kteří s ním pracovali a v tomto duchu hovořili nebo psali, ten patos měl, tak říkajíc, racionální jádro. Oni si vždycky našli důvod, proč ta patetická slova napsali nebo vyslovili. Já jsem si pár z nich tady vybral a rozhodl jsem se zvolit naprosto úmyslně tři německé politiky z českých zemí. Každý z nich se rozsáhlý vyjádřil, čím byl první prezident. A já aspoň z těch jejich slov části, které zároveň vyjadřují celek toho vyjádření. První z nich, Wenzel Jaksch, příští předseda sociální demokracie a jeden z vůdců takzvaného novoaktivismu, jehož politické peripetie za války a po válce známe a ubírali se zvláštními cestami. Wenzel Jaksch mimo jiné napsal: při čerbě světové revoluce nebo Čapkových hovorů s Masarykem jsme si často říkali, oč šťastnější mohly být nejnovější dějiny naší pevniny, kdyby německý národ v historických chvílích byl měl takového vůdce, jako je Masaryk. Že muž takových vlastností byl zavlečen bez vlastní vůle do dramatického konfliktu s německým sousedem, je právě kus evropské tragédie, kterou prožíváme. Masarykovo humanitní vyznání a velký odkaz tohoto demokratického idealisty s nejdokonalejším smyslem pro realismus
ukázali nám východisko z nešťastné spleti dneška. Nyní vyšší pocty pro tohoto jedinečného muže, než neohroženě sledovat jeho ducha a celé bojovat za uskutečnění jeho velkých ideálů. Menzel Jaksch. Další z mladší generace sudetoněmeckých politiků Erwin Zajíček, v té době ministr československé vlády bez portfej a jeden také z vůdců křesťansko-sociální strany. My sudetští Němci jsme nevytvořili československý stát, byl zřízen proti naší vůli. Teď však uznáváme tento stát, jehož součástí je náš domov, jako svůj stát. Dokonce ho uznáváme ještě více. Chceme jej společně s ostatními národy státu vybudovat v duchu jeho zakladatele jako most mezi východem a západem a mezi severem a jihem, který má plnit velké poslání. Jako Masaryk spojoval horoucí lásku ke svému národu se vřelým evropanstvím, tak musíme my, sudetští Němci, tvořit syntézu mezi národem, státem a evropanstvím. Zapamatujme si aspoň na chviličku tato Zajíckova slova. Budeme je v konfrontaci se situací sudetských Němců těsně po Masarykově pohřbu ještě potřebovat. A konečně třetí, vůdce německé agrární strany, ministr Franz Spina. Tento muž poskytl také svému státu, v něm žije největší německá menšina Evropy, onu státní ideu, která zůstává pro přítomnost i budoucnost nejdůležitějším pilířem republiky. Ta idea to je tolerance a rovnoprávnost občanů a národů tohoto státu. Za jeho prezidentství byl prastarý válečný stav mezi Čechy a Němci vystřídán česko-německou spoluprací. Za jeho prezidentství byl zahájen onen národně politický vývoj, který veden důsledně a energicky dále představuje největší historickou událost v sudetském prostoru. Tři sudetští Němci a jejich stanovisko. Opakuji, budeme tu situaci sudetských Němců v té chvíli Masarykova skonu ještě mapovat. Mezi těmi, kteří oceňovali Masaryka, myslitele, politika, Evropana, středoevropana, mezi těmi hlasy, které byly jednoznačné, plno Němců to bylo, Heinrich Mann, Thomas Mann, Emil Ludwig, další, Francouzi, Angličané a další, mezi těmi našel také jeden hlas, který se mi zdá pro dnešní přednášku zvlášť potřebný citovat. Je to názor maďarského politika, sociologa, profesora Oskara Jášiho. Oskar Jáši byl maďarský liberál, který po říjnu 1918 tvořil s hraběte Michalem Károlyem Maďarskou republiku. Vždycky se zajímal o národnostní poměry ve střední Evropě a v Uhrách zvláště. A byl vůči národnostní otázce neobyčejně otevřený. Velmi tolerantní a velmi srozuměný s tím, že střední Evropa je národnostní mozaika. Však také po nástupu Hortyovského režimu Oskar Jáši musel i s Károlyem z Maďarska uprchnout a nebylo náhodné, že první azyl našel v Praze. V době, kdy vznikl tyto jeho zamýšlející se řádky nad Masarykem, Oskar Jáši žil ve Spojených státech jako univerzitní profesor.
Bude ten citát trošku delší, ale opravdu pro ty poměry skonu, za skonu Masarykova je vhodný. Masarykovi se takřka podařilo uskutečnit svůj ideál. Žádný poctivý pozorovatel nemůže popřít, že Československo je dnes jedinou zemí ve střední Evropě, která ve své struktuře, ve svých ideálech je na cestě k demokratickému státu. A to je důvod, proč tato mladá republika je předmětem nejhlubší nenávisti diktátorů. Všichni se shodují v tom, že se s ní nikdy nesmíří, že musí být zničena. Budoucnost Československé republiky je opravdu povážlivá. V době, kdy pomoc velkých západních demokracií a společnosti národů zdá se být nejistá, je republika obklopna mocnými nepřáteli. Často jsem se ptal, jak asi onen veliký muž v lánské samotě přemýšlí o věcech příštích. Nebyl sklíčen rostoucí nejistotou, která ohrožuje jeho budovatelské dílo? Na neštěstí jsem ho nemohl v poslední době navštívit. Dáši byl jinak za Masarykem několikrát. Ale jsem přesvědčen, že jeho odpověď by byla asi taková. Nebylo vybudování Československé republiky větším zázrakem, než jim bude její pokračování? A nezapomeňte, co jsem udělal, nebyla má osobní práce, nýbrž dozrání české myšlenky po mnoha staletích. Mohou diktátoři zničit tohoto ducha? Ta otázka, zda mohou diktátoři toto provést, ta otázka byla položena přímo i Masarykovi. Já jsem se díval na všechna Masarykova vyjádření, která jsou k dispozici v době jeho posledního prezidentství do prosince roku 1935. A ještě těsně před tím květnem 34, kdy byl zvolen za prezidenta. Prošel jsem všechny rozhovory s ním zahraničních novinářů, ti byli hlavními návštěvníky v Lánech. A podíval jsem se i do toho, co je v Masarykově archivu rukopisně. Kromě toho tu vznikal jeden díl hovorů a také kniha, která je neprávem zasuta, ale představuje vynikající výkon dialogu mezi autorem a Masarykem. To Emila Ludvíka Duchačín. Právě v polovině 30. let tahle kniha vyšla a představovala Masaryka Evropě, ale představovala ho ne polopatisticky, ale ludvigovský. To jest jako tu hlavní osobnost jako mimořádně tvůrčího člověka. Ony rozhovory, ona interview, která Masaryk poskytoval, se téměř vždycky vracela k otázce. Pane prezidente, bude válka? Neboť dneska to víme, tehdy si to málo kdo připouštěl, a proč také by to dělal, Evropa se z poválečné znovu měnila v předválečnou. Ale ačkoliv vznikaly knihy s touto otázkou, bude zítra válka, ta naděje zněla, že taková perspektiva nehrozí. Masaryk odpovídal, že ve válku nevěří. A měl proto své důvody, z nichž jeden zněl, válka je drahá věc a ve světě po krizi, po sociální krizi nejsou peníze. Na válku musí být peníze a peníze nejsou. A co diktátoři? No, to byla vážnější otázka, ale Masaryk diktátory studoval.
Na rozdíl od většiny evropských politiků znal Mein Kampf a dokonce jako jediný evropský státník napsal recenzi Hitlerova Mein Kampfu. Koncem roku 1933 jej také otiskl pod šifrou v Prager Presse. Mein Kampf shledal knihou velmi povrchní, ale ten základní tón, který on z něho četl, ten základní tón mu přece jenom zněl zlověstně a to bylo vypučelé, vyostřené pangermánství. V té linii pangermánské, tak jak se s ní Masaryk sám setkával od závěru 80. let do 90. let 19. věku, Mein Kampf představoval další etapu. Masaryk odpovídal na otázku, co diktátoři, asi tak, že je třeba je brát v potaz na vědomí, ale že diktatury jsou přechodné. Že tedy mají svůj historický čas. K tomu následovala, připojovala se vždycky otázka, co říkáte krizi nebo úpadku demokracie. Jestliže diktátoři se prosazovali, bylo to vlastně na úkor demokracie a ta demokracie se jevila spornou. Masaryk tvrdil, že o úpadku demokracie se hovořit nedá, ale že se dá mluvit o krizových jevech v demokracii. A optimisticky k tomu dodával, že krize přicházejí, odcházejí a že po krizích, on použil několikrát tento termín, přichází zase obrození. Že demokracie má takový fundus, který to, co jí teď sužuje, že může zvládnout. Navíc je to systém, který je otevřený, to znamená stále se vyvíjející, a že si najde i další způsoby a podoby, aby tu situaci, aby se ta situace zvládla. Když vezmu souhrně ta Masarykova vyjádření, jejich větší množství, především zahraničním novinářům, tak v podstatě zněla mírným optimismem. Ale v těch vyjádřeních je vždycky něco podmínečného. Masaryk vždycky řekne, myslím, že, doufám, že. Masaryk netvrdí jednoznačně. Tohle před závorkou on nezapomene uvést. Ta vyjádření byla i součástí jeho zásahu do politiky. Masaryk se stále ještě nevzdával i po čtvrté volbě, že by občas mohl do politického života aktivněji promluvit. A jak víme, byl dokonce k jednomu takovému závažnému aktivnímu zásahu vyzván, a to vládní koalici, když se nemohla dohodnout na jaře 1935, zda zakázat Henleinovo hnutí, čili nic, nechat být. Ve vládě vznikl rozpor, těsně před volbami v květnu 1935, vznikl rozpor, zda Süddeutsche Heimatfront, zda jí zbavit existence nebo ne. Bylo dost důkazů o tom, že určité instituce, Heimatfronty a organizace mají tajné styky s Německem a že tady ta vazba na nacismus už se začíná vyjevovat. I když Heimatfronta byla velmi konglomerátní organizací a ne všichni byli nadšeni tím, co je v nacistickém Německu. Přitom hlasy, které zněly pro tento zákaz, nevěděli nic o tom,
že Henlein už má své styky s Německem, že se sešel s Rudolfem Hessem a že má v Německu nejen svého patrona, ale že už je z Německa i financován ministerstva zahraničí, že už je od začátku roku 1935 spolufinancován. Henlein zároveň teď ujišťoval hrad Masaryka několikrát a žádal i o audienci u Masaryka, ale byl vždycky přijat šéfem jeho politického oddělení doktorem Šíslem. Ujišťoval loajalitou. Psal několik podání na hrad, kde sděloval, že on své prohlášení z října 1933, kdy o loajalitě mluvil, že myslí vážně a že je třeba takto se na něho dívat. Otázka, zda Heimat frontu povolit nebo zakázat, byla položena i Masarykovi. Rozpolcená vládní koalice, především z iniciativy agrárníků, došla k názoru, že by mohl promluvit prezident. A prezident přitakal existenci. Ačkoliv Beneš sám a národní socialisté, sociální demokraté i pod vlivem německých partnerů byli pro zákaz, tak Masaryk řekl, je třeba dát Henleinovi příležitost, tváří se, chová se loajálně, ať svou loajalitu dokáže teď i po volbách. Takže vládní koalice požádala jen, aby Heimatfronta změnila název, protože hnutí nemohla kandidovat strany, čili Heimatfronta se změnila na Sudetendeutsche Partei a byla připuštěna k volbám. Jak známo, zvítězila způsobem, který dokonce nečekala ani ona, tak byl to ten úspěch pronikavý. Masaryk v tom zdůvodňování měl také argument, který zní na místě, totiž tvrdil, že když se ta strana zakáže, že tím nezmizí, ale že skončí v podpolí, v ilegalitě a že je lepší si vědět, co dělá, než ji sledovat jako ilegální organizaci. Mohl pak ovšem během dalších let, zvláště v roce 1937, už registrovat, byť jenom náznakem, že se Sudetendeutsche Partei se to má trochu jinak, ale zatím jenom náznakem. Shodou okolností dva dny po Masarykově skonu 16. září začal ministerský předseda Hodža oficiálně jednat s touto stranou o tom, jak navázat bližší spolupráci, která by loajalitu této strany také dokumentovala a zároveň vyjevila zájem vlády, aby Sudetendeutsche Partei takovouto loajální organizací opravdu byla. Hodža se 16. září sešel s Henleinem a v příštích dnech ještě pak s Karl Hermannem Frankem a Ernstem Kundtem, ale ta jednání skončila bezvýsledně. Za chvilku uslyšíme také proč. Masarykův pohřeb přivedl do ulic Prahy na 2 miliony lidí a jejich smutek, už jsem to řekl, sami, když jste viděli dokumentární film, aktualitu, nebo to, co bylo promítáno v televizi, ten jejich smutek byl nelíčený. V tom smutku také byla, opakují, jistá nejistota. Masaryk jakoby přicházel s jeho koncem nový čas. Jakoby se něco uzavíralo a něco otevíralo, co je neznámé. Masaryk byl, když je tady, ačkoliv už nerozhoduje, ačkoliv je to starý muž, tak Masaryk byla ta doba, kdy přes všechny nárazy, obtíže, problémy politické, sociální, kdy to Československo
žilo a třeba středoevropsky obklíčeno prosperovalo. Ale co se stane teď, když už tady není? Byla to otázka, která mobilizovala cit a kterou cit mobilizoval, kterou cit utvořil. Ona racionální nebyla, ona, ale pocity jsou přece fenomén, který rozhoduje o chování, který rozhoduje o rozhodování. Takže tahle ta jakoby zlomová čára, ta se mezi lidmi objevila. Co bude zítra? Smutek, který naplňoval pohřeb, také ovlivňoval i to, jak na Masarykův skon oslovením veřejnosti reagoval druhý prezident. V Benešově projevu, který je poměrně obsáhlý a myslím, že je jedním z nejvýznamnějších Benešových projevů vůbec, ne-li nejvýznamnější, v Benešově projevu byla také výzva. V Benešově projevu za tou výzvou byla starost. A ta starost nebyla malá. Třeba, že nebyla dána najevo nějak otevřeně, ale zněla a mezi řádky byla znát. Výzva a starost, obě se spojily v téhle proslulé větě. Však ji znáte, aspoň starší znají a ona se teď i pan Čáslavský opakoval v týdeníku Aktualita. Ona končí ten týdeník z Masarykova pohřbu. Ta věta je velmi promyšlená, ta výzva je velmi promyšlená. Každé slovo vnímá svou hodnotu, každé slovo je apelem, vykřičníkem a zároveň starostí. Volám vás všechny bez výjimky, odleva doprava, od poslední výsky až k tomuto hlavnímu městu, od Aše až k Jasině. Vás všechny, kteří myslíte nejvíce na problémy sociální tohoto státu. A vás, kteří se věnujete nejvíce problémům národnostním. Všecky bez rozdílu volám vás v duchu a v památce našeho prvního prezidenta k plnění jeho odkazu a k dobudování jeho díla, k dobudování naší spravedlivé, pevné, nezdolné, vývojové, humanitní demokracie. Beneš všechny oslovoval, každého zvlášť, od poslední výsky až k Jasině. Politiky, kteří akcentovali tu sociální, tu národnostní problémy. Pokoušel se vytvořit zase činorodou pospolitost. Osud, který nás může potkat, je nám společný a my tomuto osudu společně musíme čelit. Jak? To jest tím, že dobudujeme to, co je zatím založeno a v první etapě rozvíjeno s obtížemi, s překážkami, ale co stojí za to, aby se stalo naším společným dílem a údělem. Beneš totiž věděl, že se hrozivě připozdívá. A v tomto duchu
tak ten projev na Masarykovu rakví koncipoval. To, že se lámala doba, plně platilo. Ale málo kdo to poznal a málo kdo to okamžitě věděl. Tak to bývá v dějinách. Že dějiny jdou s námi, až jsou v nás a jsou naším spoluosudem. A my jsme právě teď, včera, zítra prožili zlomovou chvíli, která spolu určí také to, jak tu budeme, co tu budeme, ale my o tom ještě nevíme. A to, co se zhluklo na podzim roku 1937, bylo shodou okolností v čase Masarykova skonu spojeno s tím, co mělo přijít tak dramaticky, tak jednoznačně. A tak, kdybych byl dějný fatalista, řekl bych tak dějně nezvratně, že z toho až mrazí. Tolik událostí se zhluklo do vývoje, který přicházel, že symbolizují, charakterizují, ale zároveň črtají to, co přijde 38, 39 a dokonce i po tomto roce. A je to všechno ukryto v několika týdnech onoho zvláštního podzimu, zvláštního československého i evropského 1937. O jaké události šlo? Co se to vlastně odehrálo? Většinou v zákulisí, mám-li použít tohoto banálního výrazu. Tedy bez dohlédnutí veřejnosti. Mezi politiky, mezi diplomaty, mezi vojáky. Začnu hned Masarykovým pohřbem. Přijeli sem zahraniční delegace a zvlášť významné byly z obou partnerských zemí Československa, to je z Malé dohody. Vůbec nejdůležitější byla přítomnost jugoslávského premiéra a ministra zahraničních věcí Milana Stojadinoviče. Beneš využil jeho přítomnosti v Praze a zasedl k ním dlouhému rozhovoru. Právě před rokem v září 1936 na bratislavské schůzce toho malodohodového trianglu navrhlo Československo, aby tři dvoustranné smlouvy se změnily v jednu malodohodovou a ona byla také spojena novou smlouvou s Francií. Malodohodoví partneři váhali, respektive odmítali, a nejvíce Jugoslávci. Nejvíce Stojadinovič a princ regent Pavle. Jugoslávci se domnívali, že se zabezpečují neutralitou. V březnu uzavřel Stojadinovič dohodu s Itálií o přátelství a v červnu zajel do Německa, kde byl velmi vřele přijat. Proč ne? Německo těžilo z ekonomických vztahů s Balkánem a s Jugoslávií a saldo ve prospěch Jugoslávie hrozivě narůstalo. Což je dost překvapující, ale bylo tomu tak. Beneš chlad oficiálních jugoslávských kruhů poznal za své dubnové návštěvy 1937 Bělehradu, na rozdíl od jugoslávské, zvláště srbské veřejnosti, která ho přijala s frenetickým nadšením, jugoslávští představitelé nejprve návštěvu chtěli vůbec znemožnit a pak ji zkrátili na minimum. A hlavně se chtěli vyhnout jakýmkoliv jednáním. Beneš tedy Masarykova pohřbu využil k tomu, aby zasedl se Stojadinovičem ke čtyřhodinovému rozhovoru
který ovšem skončil neúspěšně. Beneš dokazoval, že balkánské země a středoevropské Československo mohou mít mnoho společného i v letech příštích, ale Stojadinovič byl přesvědčen, že střední Evropa není terén, do něhož by jeho Jugoslávie se měla vměšovat. A pokud tu vypukne válka útokem Německa na Československo a nebude-li účastno Maďarsko, Jugoslávie nemá s tím co dělat. Stojadinovič se mi všelijak vymlouval, píše Beneš v pamětech, a když se podíváte na Benešův záznam toho jednání, tak to vymlouvání je eufemistický výraz Stojadinovičova postoje. To jednání skončilo neúspěšně, ale třeba nezdar připsat ještě nejen jugoslávskému stanovisku, ale také tomu podstatnému. To je chování západních mocností a Francie na prvním místě. Pavle i Stojadinovič se zhlédli v tom, jak v evropských záležitostech vystupuje Británie, za chvilku se o ní zmíníme, a Stojadinovič řekl Benešovi, podívejte se, Francie pro sebe před rokem na Rýně nic neudělala a německým likvidováním porýnské zóny byla postižena. Myslíte si, že když neudělala nic pro sebe, že udělá něco pro nás? Ta Francie byla shledána slabou záštitou, slabou oporou a to byl vážný důvod, proč Stojadinovič Benešovi tak to argumentoval. Francii na pohřbu Masarykově zastupoval místopředseda vlády Leon Blum. Ještě donedávna byl premiérem, ještě donedávna seděl v Matignonském paláci. Když tam přišel v červnu 1936 před rokem, poslal do Prahy svého syna a jemu dal do ruky dopis, osobní dopis Benešovi. Napsal v něm československému prezidentovi, že Francie se už tak, jak se chovala v březnu 36 za porýnské krize, nikdy nezachová. Že ať s tím Beneš počítá a Československo, ať se na to spolehne. Že Francie už bude pevná. Jenže už v červenci Francie byla vystavena zkoušce španělské občanské války a v ní neobstála. Za půl roku později byla Francie vystavena těžké domácí politické krizi. Její vláda Lidové fronty, kterou Leon Blum vedl, byla napadena francouzskou pravicí, které se nelíbily sociální kroky této vlády a odepřela jí to, na co francouzské vlády strádaly od roku 1919. Odepřela jí finanční sanace. Francouzské rozpočty byly napjaté, francouzské finance v krizových, permanentních krizových situacích. Pro francouzskou pravici se začínalo stávat oblíbenějším heslo raději Hitler než Blum a to se promítalo i do toho vnitřního ustrojení země. Blum odešel z vedení vlády, zůstal místopředsedou a garnitura, která přišla, Camille Chotin, Yvon Delbeau, byla garnitura, která s Lidovou frontou a s Blumovým stanoviskem z června 36 měla už méně společného. Beneš s Blumem nijak rozsáhlej nejednal. Blum se vyjádřil o Masarykovi a Československu neobyčejně pozitivně, československé noviny to také otiskly a za Francii považovali za pevného spojence. Blum byl pozdraven jako pevný spojenec Francie, jako symbol toho pevného spojenectví
a Blumova slova doprovázející Masarykův pohřeb a v tisku byla chápána jako stvrzení. Ne, rozumíme tomu dobře, protože lidé potřebují naději, bez naděje se hůř žije. Ty Benešovy sondáže během Masarykova pohřbu nevyzněly tedy nějakým ziskem. V zápětí musel Beneš sám osobně jako politik a také v čele státu čelit pozoruhodné mezinárodní krizi. To pozoruhodné nechtě v úvozovkách, protože ona byla velmi tragická. Po polovině října 1937 se zdálo, že zítra bude válka. Najednou se německý tisk v Evropě jakoby utrhl za řetězu a napadl Československo způsobem, který západní noviny, ale třeba i dánské, švédské a další, přirovnávali k atmosféře po sarajevském atentátu. Zítra může být válka. Ona dokonce měla být. Dokonce potom někdo toužil. Dokonce si někdo myslel, že ta válka bude krátká a že by teď měla uhodit. Co se stalo? 17. října 1937, byla neděle, se odpoledne v Teplicích utkali Henleinovci s československými policisty. Mezi těmi, kdo se pral, zvlášť vydatně byl také Karl Hermann Frank. Incident, jakých pohraničí do té doby vidělo už více, zažilo a nechalo bez širšího povšimnutí. Tentokrát je mělo být jinak. Večer po tomto incidentu se sešlo u bývalého hraběte Karl Kina vedení Henleinovy strany a rozhodlo, že dá Německu na vědomí, že přišel čas útoku proti Československu. Záminka je tady. Využijeme tohoto incidentu k tomu, aby se říše vypořádala s Československem. Zároveň byla do Berlína poslána upravená zpráva o incidentu a německý rozhlas a německý tisk spustil palbu propagandistickou proti Československu, o ní jsem se už zmínil. Ta Henleinovská iniciativa měla zajímavý dovětek. Vedení strany tvrdilo, že čas je příznivý, protože Anglie a s největší pravděpodobností Francie na pomoc Československu nezasáhnou. Že je možno s tím počítat, že tedy Československo zůstane samo. Francie a Anglie a Francie se už mlčky Československa zřekli. Psalo se v té tajné depeši německého vyslance Ernsta Eisenlora do Berlína. Mimochodem Eisenlor s názorem Henleinovců nesouhlasil, ale loajálně tu depeši a ten vzkaz předal. Odkud se vzalo toto stanovisko Henleinovců? Henlein se před několika dny vrátil z Anglie a měl tam rozhovor s britskými politiky, z nichž britský státní tajemník ministerstva zahraničních věcí Robert Vansittart mu řekl, že stojí Británie za ním, protože Vansittart a jemu blízci viděli v Henleinovi muže umírněného, klidného, který ovlivňován Anglií nepodlehne náručí Třetí říše a nebude vyvolávat takové napětí ve střední Evropě, z něhož by udeřilo. Henlein si toto stanovisko Vansittartovo vyložil takto, jak jsem citoval, to jest Anglie se za Československo nepostaví a Francie bez Anglie nic neudělá.
Německé říši neshledali situaci zralou k tomu, aby se teď rozpoutala válka. Ale to, co rozpoutali, už jsem pojmenoval, tu propagandistickou akci proti Československu, která byla podpořena ještě z Henleinovy strany otevřeným dopisem Edvardu Benešovi, který byl shromaždištěm invektiv proti Československu a proti prezidentovi. Ten dopis byl neobyčejně útočný a nesl se v duchu zmíněné propagandy. Otevřený dopis znamená, že je určen publikaci a bylo pozoruhodné, že tento dopis byl nejdříve publikován v Británii, pak v Berlíně, ještě dříve, než jej adresát dostal, než jej dostal Beneš. Mimochodem, do Londýna ho odvezl pan Oldřich Kinský svým osobním letadlem, to je tatínek toho Kinského, kterého znáte z restituční kauzy. Oldřich Kinský byl v té době určitě nejhorlivějším stoupencem Henleina a jen se nedožil plného úspěchu, protože v roce 1939 zemřel na infarkt, ale v téhle době i Jan Masaryk si na jeho aktivity v Londýně stěžoval neobyčejně. U toho to však nekončilo. Henlein napsal, a teď prosím k tomu porovnávejte optimismus Edwina Zajícka, France Spiny a Ventre Jakše, napsal ještě jeden dopis. Teď ne otevřený, ale super tajný. Má datum 19. listopad 1937, má hlavního adresáta v Adolfu Hitlerovi a pobočního adresáta v ministru zahraničních věcí Konstantinu von Neurathovi. V dlouhém dopise, který byl sestaven v ašské kanceláři Henleinově, se shromažují všechny výtky, které Henleinova strana měla proti československému státu. A ty výtky jdou až k samým kořenům, to je, že ten stát vůbec vznikl, že to je prostě políček, urážka a tak němectví, které je samozřejmě rozhodující, vedoucí a nejsilnější složkou středoevropskou. Ten dopis měl jednu pozoruhodnou tezi, která byla mimořádná i vzhledem k dalšímu vývoji, která co si uzavírala a co si otevírala a která se hodí do toho podzimu 1937 náramně. Henlein totiž psal Hitlerovi, že v srdci netouží po ničem jiném, než po včlenění českých zemí do říše. Ne pohraničí, ale celé české země mají být inkorporovány do říše. Jestliže jde o takovýto cíl, nemůžete ty země tam dostat bez zničení Československa. Soužití Čechů a Němců je už vyloučené a my si je nepřejeme. My se chceme oddělit, píše se v tomto dopise, a oddělíme se tím, že Německá říše ovládne české země. Dovršil se vývoj Sudeten Deutsche Partei v německou pátou kolonu. Ona tak nevznikla, ona se tak vyvíjela, byla to konglomerátní strana z více proudů, ale na podzim v listopadu 1937 se ten vývoj dovršil. Henlein vlastně jménem svým, svého vedení, sudetské Němce postavil po bok říše a sdělil, že osud jejich je osudem říše a osud říše bude osudem jejich. Henlein to myslel naprosto vážně a dokázal to také koncem března 1938, když si přijel do Německa po Anschlussu Rakouska pro instrukce, jak se chovat, aby říše dosáhla vůči Československu toho, čeho dosáhnout má. Tenhle dopis dostal Hitler
nedlouho poté, co dal najevo, že Německo je v nové fázi vývoje své zahraniční politiky. Ten podzim 1937 prostě shromáždil více takových údajů, rozhodnutí, stanovisek, chování, které měly rozhodovat o dalším, jak jsem již řekl. listopadu 1937, konec konců je to téměř notoricky známo, protože to bylo předmětem dokumentu číslo 1 v Norimberku. 5. listopadu 1937 si Hitler svolal vrchní velitele jednotlivých složek branné moci a ministra zahraničních věcí Neuráta k poradě, kterou já bych označil za jízdní řád německé agrese. Hitler měl dlouhý monolog, který předeslal poznámkou, že to, co řekne, by mohlo být považováno i za jeho politickou závěť. Hitler totiž žil obavou, že je nemocen, že má nádor na hlasivkách, v krku a že dlouho žít nebude. Jestliže on to nenaplní, jeho nástupce by měl vzít vážně to, co teď řekne. To, co řekl, byl dlouhý výklad toho, jak má vypadat německá říše, až se rozepne po celé Evropě. V tom výkladu bylo pozoruhodné to, že prvními objekty německého útoku mají být Rakousko a Československo. Vlastně opačně, Československo a Rakousko. A nejvíce se Hitler věnoval Československu. Vykládal ze široka, jaký je to stát vojenský, že bude po boku Francie, kdyby se utkalo Německo se Západem. A pak řekl, že je třeba využít příležitosti k tomu, abychom Československo zničili. A řekl tam pozoruhodnou větu. Už jste ji slyšeli. Anglie a se vší pravděpodobností Francie se již mlčky Československa zřekli, a zvykli si již na myšlenku, že tato otázka bude jednou řešena Německem. To je přece ta věta, kterou známe z té noční porady u Chalkina. Bylo by zajímavé vidět, jestli Hitler četl zprávu Eisenhowera, nebo zda tohle stanovisko vyvodil jen ze svých kontaktů se západními státníky. Hitler četl málo diplomatické zprávy, ale nemohu vyloučit, že tuhle závažnou depeši pražské legace na stůl dostal. Ale nepochybně se neřídil jenom Henleinovým stanoviskem. Pokud je znal, tak k tomu přispěla i jeho zkušenost se západními státníky a rozhovory s nimi, které vedl od poloviny 30. let. Konec konců mu přišli skládat většinou obdiv za to, co dokázal a nabízet velmocenskou kooperaci. Jen mimochodem, tahle Hitlerova myšlenka vyvolala v Reichskanzlei jediná diskusi. Přitom ní generálové i Neurath řekli, Západ se nemůže Československa vzdát, protože by vlastně sám sebe devalvoval. Francie bez Československa bude málo znamenat. A tak je třeba počítat s tím, že ta válka, která by měla být izolovaná, těžko izolovanou bude. Hitler trval na svém stanovisku, generálové se trošku podřídili. Generál Fritsch třeba řekl, Mein Führer, je-li válka na spadnutí, já nepojdu do Egypta, kde mám zaplacenou dovolenou,
ale předělám válečný plán proti Československu, aby byl okamžitě po ruce. Hitler mu řekl, herr generál, můžete jet do Egypta, tak aktuální situace není, ale pan generál nejel do Egypta a plán předělal v prosinci roku 1937. Jenže v listopadu ani v prosinci 1937 se neválčí ve střední Evropě, to nejde, to prostě, cesty jsou rozblácené, letadla nemůžou vzletět, to není doba pro zahájení útoku. Útoky musí začít v pozdním jaru, kdy se příroda otevírá do světlých dnů, aby je stmavili tedy dělostřelecké výstřely a bombardování. Tohle samozřejmě bylo alarmující, ale v Praze jenom tušené. To nepřátelství Německa proti Československu se projevovalo a i Masaryk to samozřejmě registroval tiskovými útoky už před říjnem, listopadem 1937, ale teď se to vystupňovalo. To vystupňování bylo o to nebezpečnější, že ono hrozivé připozdívání se stávalo konstantou. To, s čím přijížděl z Londýna Masaryk, to, co se jinými cestami dozvídali na Hradě a v Černínském paláci, bylo závažnými skutečnostmi. Shodou okolností, které nejsou náhodné, se právě v létě a na podzim 1937 etablovala v britské politice ten směr vývoje, který znáte pod jménem appeasement. Právě mezi dubnem, květnem 1937 a podzimem 1937, těsně po Masarykově skonu, se to stvrdilo i velkým jednáním britského ministra Lorda Edwarda Halifaxe s Hitlerem, se etablovala tahle ta tendence. V květnu 1937 nastoupil do Downing Street číslo 10 Neville Chamberlain. A on si vzal za úkol vyměnit mír za appeasement. Peace za appeasement. Mír byl nahlodán, mezinárodní řád byl narušen, především agresivitami totalitních mocností. Německo roztrhalo všechny závazky mírových smluv, Itálie válčila v Habeši a ve Španělsku. Chamberlain se rozhodl, že bude třeba se domluvit, protože impérium, Západ a svět nevydrží novou světovou válku a může se zhroutit do nevídaných důsledků. Rozhodující pro něho bylo domluvit se s oběma totalitními pravicovými mocnostmi, to je s Německem a s Itálií. A nejvíce mu záleželo na Německu. Doufal, že s Mussolinim to bude snažší. Už měl v Berlíně svého velvyslance, pana Nevillea Hendersona. Jehož názory byly opravdu zvláštní. Když se Neville Henderson sešel poprvé s československým vyslancem Vojtěchem Mastným, tak Mastný po rozhovoru s ním sedl do auta a odjel do Karlových Varů za Benešem, aby mu řekl, pane Bože, kdo to vede britskou ambasádu v Berlíně na Unter den Linden. Kdyby tento člověk dělal britskou politiku, pane Bože. Ale obdobným způsobem hovořil pan Henderson s rakouským vyslancem Tauschitzem. Já jsem ve Vídni našel Tauschitzovy zprávy o prvních kontaktech s Hendersonem a byli stejně
poplašené a alarmující jako to, co přivezl Mastný. Abych dlouho tady nevykládal, musel bych tu Hendersonovou politiku představit. Henderson ty své názory dal do zvláštního memoranda, které si jako podklad pro jednání s Hitlerem vezl do Berlína a do Německa 19. listopadu, už známe to datum, shoda okolností jenom, 19. listopadu 1937 Lord Edward Halifax. Zanedlouho bude Chamberlainovým ministrem zahraničních věcí. Teď je ještě lordem strážcem pečeti. A jede na Berghof, do Hitlerova sídla, ani ne do Berlína, Hitler přijímá státníky západní u sebe, to je také dost zvláštní a pokořující, ale on tím dává na jeho jistou převahu, ať jezdí za ním a dokonce do jeho sídla. Přijímá tedy lorda Halifaxe na Berghofu a baví se spolu, co může být v budoucnu. A Halifax donedávna byl ještě místokrálem také v Indii. Halifax říká, Evropa je neklidná a kdyby došlo ke konfliktu, kdo z toho bude těžit, to bude bolševismus. Je třeba zabránit nějakému velké srážce a my se můžeme domluvit, my se musíme domluvit. Chápeme, my Britové, já a moji blízcí, chápeme, že změny v Rakousku, Československu a v Gdaňsku, to je z Polsku, musí přijít, ale jde o to, aby k ním došlo mírovou cestou. To znamená, my vám nabízíme mocenské sféry vlivu v těchto částech, ale v žádném případě za cenu války, protože ta válka může vést k důsledkům, jež jsou těžko předpokládatelné a také k účasti dalších států, které třeba vy ani my si nepřejeme. Hitler dobře pochopil, co mu tento pozoruhodný Brit řekl. Dobře to pochopil. Za několik měsíců tam, kde seděl Edward Halifax, byl usazen rakouský kancléř Kurt von Schuschnigg 12. února 1938. Hitler ho 3 hodiny masíroval tvrdě a bezohledně a pak mu řekl, podívejte se, buď vyhovíte, nebo jestliže se domníváte, že vám někdo pomůže třeba na západě, tak se hrubě mýlíte. Tady před vámi v listopadu seděl jeden Angličan a ten mi jasně řekl, že jim na vás nezáleží. Takže zařiďte se podle toho. Ta Halifaxova návštěva byla evropsky alarmující a vězte, že měla vážné důsledky i potom v cestě francouzského ministra zahraničních věcí Ivana Delbose do Prahy, kterou si Češi vysvětlili jako potvrzení spojenectví, ale Delbo přijal rozpačitý nad tím spojenectvím. Ale to už je trošku jiná kapitola. Jenom to chci říct, že v Evropě byla dobře ta návštěva pochopena mnohými. Za příklad uvedu rakouského spisovatele Stefana Zweiga, který ve svých pamětech napsal, když jsem si jednoho rána koupil noviny a přečetl jsem si, že lord Halifax letí do Londýna, šel jsem také na letiště a koupil jsem si letenku. Chtěl jsem ještě jednou a naposledy vidět ve svém životě svou maminku, protože jsem věděl, že Halifaxova návštěva je zlým znamením. Opravdu ji viděl v Salzburku naposledy. Appeasement měl jeden z motivů také v obavě ze sociálních zvratů, z nich bude těžit komunismus a bolševismus, a tedy v obavách ze Sovětského svazu. Podzim 1937, a tím už bych končil, byl také pozoruhodný tím, co se dělo
československém a francouzském spojenci v Sovětském svazu. Naplno se rozjel velký teror. Od jara 1937 a v létě zasáhl už i špičky armády. Do Prahy přijel ve sovětskou delegaci sovětský velvyslanec z Paříži Suric. Jeho připomínám jenom proto, že znám Suricův tajný telegram z března 1937, který hlásil, že francouzský ministr zahraničních věcí Edouard Daladier dostal zprávu o tom, že v Rusku se chystá spiknutí vojáků, politické spiknutí, a že ti vojáci budou usilovat o moc. To je vlastně jediná zpráva, která přišla ze zahraničí do Moskvy o jakýchsi tajných kontaktech sovětského velení proti politické vrchnosti. Suric v tom telegramu supertajném píše, že oni nevěří, a že to řekl také Daladierovi. Také naznačuje, kdo byl, zřejmě mu to Daladier také sdělil, kdo byl tím informátorem. To byl bývalý carský generál Skoblin, o němž víme, že byl double agent, tedy agent nacistický a sovětský, včetně jeho žena, která byla známou ruskou tanečnicí a také pracovala v dvojích službách. Západ se na jedné straně obával Sovětského svazu a ideologie politiky, kterou reprezentuje. Na druhé straně, to byl jeden z motivů appeasementu, na druhé straně považoval Sovětský svaz za slabý, ona tam byla vlastně kontradikce, rozpor. Slabý za to být neschopným spojencem, reálným spojencem, protože je to vnitřně rozedraná země, která jaksi nemůže být pohotově po boku Západu. Tohle dvojjediné stanovisko appeasement tak neslo a spolu určovalo. V Československu byl velký teror, včetně útoku na vojenské velení, přijat jako nejprve jako důkaz toho, že Stalin se odloučil od dosavadní ideologie světové revoluce. Ti všichni Zinovjevové, Bucharinové, Radkové a další, to byli muži kominterny a světové revoluce. Sovětská revoluce je první kolo světové revoluce, platila pro ně Leninova teze, nikdy bychom Ruskou nezahajovali, kdybychom nevěřili, že to je počátek světové revoluce. A v ní tedy tahle garnitura věřila. V Československu byla ta decimace politického vedení vyložena jako důkaz, že Stalin se odloučil od této teorie a ideologie a je pro spolupráci se Západem. Obdobně byla přijata také zpráva o tom, že bylo skoncováno s některými z vrchního velení sovětské branné moci. Tuchačevský a spol. Platili v očích československé politické a vojenské generality za nositele kdysi spolupráce s Německem, také byli v koncem 20. let, za lidi orientované tímto směrem, a tedy, jestliže Stalin končí s touto generalitou, končí definitivně také s jakýmikoliv náznaky možné spolupráce s Německem, je to další důvod tomu, abychom Sovětský svaz chápali jako odloučeného od dosavadní převažující ideologie, a tedy i politiky. Tohle mínění převládalo ještě i v době Masarykova pohřbu. Jestliže jsem si přečetl
materiály sovětského vyslance v Praze Alexandrovského a jeho rozhovory s Benešem, tak v tomto duchu, v tom tenoru se také Benešova vyjádření nesla a utvrzovala se. Teprve časem, řekl bych tak z přelomu roku 37-38 a začátku roku 38, kdy ta decimace sovětského vedení vojenského pokračovala, si v Praze uvědomovali, že je to proces, který může ohrozit sovětskou armádu a že je v něm cosi, co nepředpokládali, nepředvídali a že má neznámé stránky nejen teď, ale také do budoucna. Ten podzim 1937, ještě bych v tom výčtu těch zlých znamení na politickém nebi mohl pokračovat, ale snad to stačí. Dál by se týkali Československa. Ten podzim 1937 vlastně potvrdil to, co lidé cítili, že došlo k něčemu, co přehrazuje období. Mění čas, přichází jiný. On už přicházel předtím, ale symbol odchodu Masaryka tenhle pocit otevřel. A třeba, že byl pak zaplašován těmi denními starostmi i optimistickými prohlášeními a také vlastním chováním české a československé veřejnosti, tak ten pocit to, že na podzim 1937 se cosi zlomilo, ten pocit stále ještě někde ve skrytu duše, v mysli lidí zůstával. Opakují, byl vlastně oprávněný, ale netýkal se vůbec jen Čechů, Slováků, Československa jako státu. To, co se dělo, se stejně mocně a mohutně, ba ještě více, dotýkalo Evropy. Vlastně Evropa měla mít pocit obdobný. Prostě co si se mění, co si přichází, co může být zlotvorné. Proto jsou na místě básníkova slova ze 14. září. Jaroslav Seifert do jedné z těch panichidních básní na Masarykův odchod napsal také tuto sloku. Evropo, Evropo, až zvony rozhoupají, měla bys první být mezi těmi, kdož lkají. Evropo hrozná nad meči a děli. Ve světle svící, jež se rozhořeli. Ta jedna svíce byla i za Evropu. Začínala hořet a mohla dost brzy dohořet. Dokonce také dost brzy dohořela. To je vše. Děkuji. Děkuji panu profesorovi. Teď je ten slíbený prostor pro diskusi. Má tady někdo nějaký dotaz, doplnění? Zatím se pan profesor pan chvíli napije, občel stojí, takže můžete se hlásit. A já myslím, že ty dotazy můžete vznášet přímo z místa. Prosím. Já bych se rád zeptal pana profesora. Já jsem o 17 roku starší, takže já vás považuji za jako generaci mladou s panem profesorem. A v roku 37 byla konference mladého učitelstva celé republiky, které jsem se zúčastnil ve Frenštátě.
konferenci vedl tedy ministr Nečas, Vojta Beneš a brněnský Šulc, sociální demokracie. A tam vystoupil právě Jakeš, o kterém jste hovořil, a ten slíbil věrnost Československé republice. A na to se ho potom vyptával Vojta Beneš, jestli dodrží. Tak se vás rád zeptal, jak se zachoval Jakeš potom, když vznikla válka, i případně po válce, zdali je to možné. Děkuji. Tak Jakeš do září 1938 dodržel to, tenhle slib. A on na jaře 1938 nahradil v čele sociální demokracie německé Ludvíka Čecha. Byl to tak trochu půjč uvnitř této strany, ale tam nastupovalo mladé křídlo, nacionálně víc orientované, v čele s Wenzel Jakšem. Ludvík Čech odešel z vlády a Jakeš už do vlády nevešel. Nicméně sociální demokraté němečtí se v těch těžkých dnech, týdnech chovali tak, že byli obránci československé demokracie. I Jakšovo memorandum lordu Racinenovi, je to memorandum vedení sociální demokracie, je jasně pro československým stanoviskem. Trošku jinak se začínala vyvíjet situace v roce 1939, Jakeš emigroval s mnohými ze sociálních demokratů na západ. Dostalo se jim zvláštní podpory britského ministerstva zahraničních věcí. Britové, zpytujíce své svědomí mnichovské, vytvořili určitý podpůrný fond, jímž začali za druhé republiky podporovat emigraci začínající, zatím ten fond byl v začátcích, ale ta emigrace byla především německá, sociálně demokratická, eventuálně židovská. Jakeš sám odešel na západ a pak do Švédska, kde sociální demokraté vládli, a v roce 1939 to už se nachýlil svět k válce, uveřejnil ve Švédsku Wenzel Jakeš brožurku, která se jmenovala Was kommt nach Hitler, co přijde po Hitlerovi. Zamýšlel se nad příštím postavením Sudet. Sudety už byly sudetskou župou v rámci říše a Jakeš píše, že po pádu Hitlera, on se domníval, že k tomu pádu přispějí také sudetští Němci odbojem proti němu, v to věřil dlouhou dobu i za války, že v Sudetech se zvedne odboj, toho se ale už nedočkal, že po pádu Hitlera budou sudetští Němci se moci volně rozhodnout, co udělají se svou částí českých zemí. Ty alternativy byly, že budou samostatné, že budou součástí Evropské federace, že budou součástí Středoevropské konfederace, že budou součástí Německé říše nebo Německa, a nebo že budou součástí Československa, ale jedině jako autonomní oblast, přičemž ta autonomie není vlastně myšlena jako autonomie, ale v podstatě jako federace, jako federativní součást. Ten název autonomie je zavádějící, stejně jako když Linkovci pracovali s termínem autonomie, to je pojem, který vyjadřuje federativní záměr. Tahle brožurka, řekněme, v roce 39-40 ještě zapadla, ale Jakeš, když se vrátil do Anglie a stále měl za sebou to britské ministerstvo zahraničí, Jakeš v jejím duchu vystupoval. Ta britská podpora, ta je svým způsobem interesantní, ona závisela na úřednících ministerstva zahraničí. A ti úředníci vlastně většinou byli mnichované. Oni měli takové černé svědomí,
které si začaly čistit podporou emigrantů, ale ne českých, německých. Oni, jejich zraky spočívaly spíš na této části emigrace. Beneš chtěl, protože v duchu kontinuity československé státní ideje, Beneš chtěl spolupracovat se sudetskými Němci a učinit také součástí státní rady, která byla krukom prezidenta a jistou náhražkou parlamentu. Jakž to však odmítl? Chtěl záruky, že vlastně sudetští Němci po válce budou mít volnost v tom, jak budou rozhodovat. A především odmítal, aby sudetští Němci se stali součástí československého osvobozenského zápasu ve smyslu vojenské účasti. On nechtěl, Beneš se domníval, že sudetští Němci by měli vstoupit do armády, do vojska a někteří také v té armádě byli, ale to bylo vlastně proti vůli Jakšově. Jak začal s Benešem jednat a až do roku 1942 vedli spolu dialog, který byl dialogem dvou jinak smýšlejících. Ve chvíli, kdy se začala rýsovat tendence k odsunu, v té chvíli se ten dialog vlastně zadrhl definitivně a v roce 1943 skončil. Mimochodem, Beneš byl vůči sudetským Němcům velmi vstřícný v těch plánech na budoucí uspořádání vnitřní Československa. On mluvil o tom, že budou tři župy, že část území bude připojena přímo i k Německu, že ty tři župy budou spravovány Němci, že Němci si do nich budou moci sestěhovat, když budou chtít ty Němce, aby byli ještě silnější z enkláv ve vnitrozemí a podobně. Tvrdě narazil. I za to, i s tím, že mají být Němci ve státní radě, narazil u odboje. Domácí odbojáři mu zle vyčinili a napsali mu, že bude-li takto uvažovat, ať se nepočítá s návratem. A takovýmto způsobem, že se německá otázka řešit nebude, protože oni mají s těmi sudetskými Němci a s Němci vůbec jiné zkušenosti a ty jsou rozhodující. Takže i Beneš občas Jakšovi naznačil, pod jakým tlakem je. Když přišel Heydrich a Heydrichiáda, tam se to jednání už definitivně zastavuje, tak Beneš použil samozřejmě Heydrichiády i v rozhovoru s Jakšem. A Jakš musel uznat to, že je zlé, ale ze svého stanoviska vlastně neslevoval. On odmítal nějaké pevné včlenění se do československého odboje, to odmítal. Mezi sociálními demokraty byla ovšem skupina, která proti Jakšovi vystoupila. Mezi nimi v ní byl také bývalý Čechův tajemník. Čech zemřel v Terezíně v roce 1942. Johann Wolfgang Briegel a další poslanci sociální demokracie a ti pak s československou vládou spolupracovali. Po válce se Jakš nevrátil do republiky a, jak známo, stal se jedním z hlavních mužů Landsmannschaftu. Napsal také o celém to jednání a o celé svém životoběhu. Napsal knížku, kterou nenazval Paměti, ale nazval ji Europas Weg nach Potsdam, Evropská cesta do Postupimi. Ta knížka vyšla také česky. Jenom vás upozorňuji, že české vydání je pozoruhodné. V českém vydání totiž vydavatelé jaksi opomněli stránky, kde Jakš se o českém národě od roku 1948 vyjadřuje ne právě lichotivě. Takže čeští vydavatelé se rozhodli nás ušetřit těchto Jakšových stránek a do obrazu Jakše se jim nehodilo. Tyhle stránky se do toho nehodí. Takže oni ten překlad podstatným způsobem upravili. To se stalo i s knížkou Kudnoho Fekalergiho,
o Panevropě, kde chybí, kde místo předmluvy Edvarda Beneše, protože jinak je to reprint vydání z roku 26 českého, kde místo předmluvy Edvarda Beneše je doslov pana Posleta. Takže ty opravdu může pan Evropy. Takže to je Svensson Jakšin. Kdy ta kniha toho Jakšin vyšla u nás? Asi tak 1999 nebo 2001, tak asi. Další dotaz? Nemusí být samozřejmě, ale máte-li, tak využijte poslední možnost. Pane profesore, já bych měl jeden takový dotaz. Jak si v těch přednáškách, které se týkají tady ty problematiky, ať už jako toho všeho, co spělo i k Mnichovu a různě, poslední dobou tam vypadává role Polska a Maďarska. Proč? To já nevím, kde vypadala. Možná, že v té publicistice to Polsko a Maďarsko nejsou zmiňovány. Tak, ale do toho komplexního obrazu samozřejmě to patří. Bez Polska a Maďarska by to byl obraz neúplný a kdokoliv... To oni by žádali zase, aby jsme se omluvili my jim třeba za něco. Maďarský parlament, jak víte, žádá uznání Benešových nebo těch dekretů prezidenta, že teď semka, včera se ve slovenském parlamentu hlasovalo, že dekrety prezidenta jsou jsou stále platné. Ale SMK dala návrh, aby ty dekrety byly prohlášeny za neplatné. Maďaři byli odčiněni finančně a mravně. To je teď ta nová tendence SMK pod vedením Pála Čákyho. Když tam byl Budaj, tak tyhle tendence takhle dramatické nebyly, ale v Maďarsku ta situace je dána stálým oživováním. Samozřejmě Maďarsko se nikdy nesmíří s Trianonem, ono je to jedno, ale to nenem šoha platí stále. Trianon je Belzebub, který to Maďarsko děsivým způsobem ožebračil. Ta trianonská deka leží stále a bude ještě léta letoucí. I vaši vnuci budou ještě vědět, co je Trianon. A je zajímavé si číst maďarské práce dnešního Trianon. Úloha Maďarska a Polska. Tam je podstatnější úloha Polska. Budu velmi stručný. Polsko vlastně pod vedením Josefa Becka, také Josefa Pilsudského, ale umřel v květnu 35 na rakovinu, takže tím hlavním mužem se stal Josef Beck. Když koncem roku 36 Josef Beck s Janem Schembeckem, svým zástupcem, se dohadovali, jak orientovat polskou zahraniční politiku, tak našli pět takových směrů, tři byly prioritní a mezi těmi třemi prioritními byl jeden vůbec vedoucí. Orientovat se na rozbití Československa koncem roku 36 a těžit z toho. Představa Poláku byla taková, že Československo bude rozbito, oni se zmocní části území, přičemž může tady zůstat malý český stát, který bude vazalsky spíš závislý i na Varšavě, neboť Polsko bude velmoc samozřejmě tímto úspěchem a hlavně dojde ke společné hranici mezi Polskem a Maďarskem. To je stálá touha Varšavy i Budapešti, aby se ta hranice sjednotila, sešla. V tomto duchu Poláci postupují v roce 1938. Je to velmi podrobná, dneska podrobně známá historie, kterou nechci unavovat. My polské dokumenty známe, československé k tomu a také francouzské. Pro Poláci věří, že Československo zahyne.
doufají, že zahyne vlastně v podstatě mezinárodním tlakem, který způsobí Německo, a to Německo to může způsobit buď vojensky, anebo politickým tlakem. Pro Poláky, pro Josefa Becka je rozhodující, že to Československo zůstane samo. To je conditio sine qua non jeho politiky. Totiž, že Československo zůstane na holičkách, Francie nepomůže a Polsko se proto může chovat, jak se chová. To je základ. Československo se vícekrát pokoušelo tohle změnit. Musel bych tady jmenovat, co Beneš v tom udělal vůči Mošickému, co přes Francii velvyslancem Francie v Polsku Leonem Noelem, přes další prostředníky. Nic z toho se nezdařilo. Polsko věřilo, že dojde-li na lámání chleba, Československo zůstane samo. Prostě kalkulovalo s tím, že Francie je slabá. A také v závěru září Poláci byli zdiskutováni tím, že Československo mobilizovalo. Tam bylo nebezpečí, že ta taktika nevyjde. Proto tedy se připojili vlastně ještě horlivěji k Německu po 26. září. A ve chvíli, kdy byla svolána Mnichovská konference, zapnuli naplno ty alarmující zvonky a dali do Prahy vědět, že ustoupili Československo Německu, musí ustoupit také Polsku. A udělali to až ultimativně. Nejdramatičtěji vlastně se chovalo Polsko, dalo 24-hodinové ultimátum Československu a poslalo armádu na Těšínsko. Polské stanovisko spoluurčilo rozhodování generálu na Pražském hradě 30. září dopoledne. Víte, tady je taková stále, ta tendence bude, proti tomu můžeme tisíckrát namítat, stejně nám je to hubí platné. Beneš rozhodl, že se bude kapitulovat. Vědecky řečeno houby Beneš rozhodl. On, prezident neměl žádnou pravomoc a nebyl diktátor. Za války v Londýně nebyla Benešova vláda, ale Šrámkova vláda. Beneš nebyl v Košicích, Beneš nebyl v Moskvě, když se dělal program, vůbec do něho nezasahoval. Ale přesto čtu u našich mladých a starších publicistů, že Beneš. Beneš nebyl diktátor. A dopoledne 30. září se na hradě sešli vojáci. Krejčí, Syrový, Vojcechovský, další. A Krejčí, Syrový řekli, když je Polsko proti nám, Francie je kolísavá, respektive je to mimo, my nemáme možnost, zvláště to Polsko, když se chová takhle, my nemáme možnost, než ustoupit. To je polské stanovisko, které 1. října vedlo k Těšínskému záboru. Mimochodem, Josef Beck se z toho poučil. Neboť Západ mu chtěl učinit obdobné v srpnu 1939. To jest také z toho nějak vycouvat, z těch závazků. A Josef Beck se dal slyšet, já je do války dostanu. Oni se mě nebudou chovat jako vůči Praze. Vůči Varšavě se budou chovat jinak. Já už je do té války dostanu. A také k tomu jisté kroky udělal. Ale to je už jiná kapitola. Maďarsko se těšilo na to, že si zabere Slovensko. Ono ovšem netušilo, že Slovensko není zrovna zralé proto, aby se stalo zase maďarským územím. Nicméně Maďaři vyjednávali s některými slovenskými politiky. Josef Tiso byl v létě v červnu 1938 v Budapešti, ale ta jednání neskončila moc dobře. Maďaři slibovali Slovákům autonomii, ale Slováci věděli své. Pro Maďarsko bylo podstatné, že když zasáhne proti Československu, bude mít na hřbetě malou dohodu. Malá dohoda byla povinna zasáhnout ve chvíli, kdy vstoupí do války Maďarsko. A toho se báli v Budapešti. Oni, když zkoumáte maďarské dokumenty, maďarská vyjádření, maďarská stanoviska, to, jak mluví vojáci, jak mluví politikové,
tak oni stále mají obavy z toho, že kdyby měli jistotu, že to Německo rychle Československo zardousí a že tam konec konců i to Polsko se připojí, že oni by také rádi vystoupili a své si vzali. Němci chtějí, aby Maďarsko jednalo rozhodněji, také i vůči Malé dohodě a vůči Československu. Byť propagandistickou palbu Maďarsko soustředilo na Prahu a na Československo, stále tam byly jaksi takové obavy. Horthy přijel 23. srpna 1938 do Německa. A chtěl vědět tedy, jak to bude, a jednal s Hitlerem i s Ribbentropem. A zvláště Ribbentrop mu vyčinil, že Maďaři se nechovají dost útočně, dost tvrdě, dost rozhodně. Použil dokonce větu, kterou si z toho dokumentu teď vlastně vytahují v paměti. Řekl Horthymu, wer will fressen, muss auch mitkochen. Kdo se chce nažrat, musí s námi se účastnit vaření. To znamená, jestliže se chcete napakovat, tak s námi do toho musíte jít. Tohle Horthymu řekl na lodi Patria, kterou křtil Horthy někde v Hamburku nebo tam někde nahoře. Maďaři stále ještě ovšem až do toho Mnichova byli tak na rozpacích. Zesílili armádu, ale řekli, oni žádnou velkou neměli. Jo a ne. Ale pak se jaksi radostně připojili, že i když v Mnichovské dohodě jim bylo bylo přislíbeno, že bude korigovaná hranice s nimi, i když se v Komárně se Slováky nedohodli. 9. až 13. října jednali v Komárně v nové hranici. Slováci najednou zjistili, že ta hranice, která je na jihu, že ta hranice je ohrožená. To byla Benešova hranice. On ji vymohl vlastně na pařížské mírové konferenci. Masaryk sám črtal hranici poněkud výš a dnes ta hranice, kdybych panu Slotovi řekl, že to je Benešova hranice, tak to bych riskoval jeho zdraví. Teprve vídeňská arbitráž, to znamená Čáno Ribbentrop v Belvedéru, Vídeňském 2. listopadu rozhodli, co dostanou Maďaři na Podkarpatské Rusy a na Slovensku. Tak to je k tomu. Pane profesore, mohl bych se zeptat, jaké byly německé politické strany u nás a jaká byla jejich síla vzhledem NSDAP? Tak u nás NSDAP nebyla. U nás byla DNSAP, což je přehozený název, ale ta skončila v říjnu 1933. A dokonce tahle Hakenbrückovská strana je původní. Mateřská strana nacistického hnutí je od nás. Je z Ústí nad Labem a z Trutnova. Nacionální socialismus nevznikl v Německu, ale vznikl v pohraničí českých zemí 1904. Základní programový spis nacionálního socialismu napsal pan inženýr Rudolf Jung a jmenuje se přesně tak, Der Nationalsozialismus 1912. Německé strany, které u nás působily do roku 1938, se většinou vztahovaly také k rakouské minulosti stranického života v pohraničí. A ty strany se časem rozdělily na dvě takové skupiny, na aktivistické, které byly pro československé. Na začátku byli všichni sluneční Němci proti Československu, ale v polovině 20. let se ty strany rozdělily. Nejsilnější německou stranou byla Německá sociální demokracie, Deutsche Sozialdemokratische Arbeiterpartei. Ta byla nejsilnější až do Henleinova hnutí. To znamená 1935. Další stranou, která u nás byla německá agrární strana Bundeslandwirte, byla ve vládě, kde němečtí sociální demokraté byli ve vládě od roku 29, němečtí agrárníci od roku 26. Další německou stranou, která
u nás působila, byli křesťanští sociálové, také ve vládě od roku 1926. Z těch stran, které byly proti, vedle té DNSAP, Kaken-Kreuzlerů, byla ještě jedna strana, Deutsche Nationalpartei, německá nacionální strana, která byla dědičkou vlastně toho pokusu vytrhnout pohraniční oblasti českých zemí z české pospolitosti a připojit je k budoucímu velkému Německu. Tyhle dvě strany byly v roce 1933 zbaveny možnosti působení. DNSAP byla jasně navázána už na vítěznou NSDAP v Německu, především svými vedlejšími organizacemi typu Volkssport, to byla SA organizace na našem území. Deutsche Nationalpartei nebyla zakázána na rozdíl od té DNSAP, ale byla i zastavena činnost na základě zákona zákona o červenci 1933 o činnosti a rozpouštění politických stran. V říjnu 1933 vznikla nová organizace, která se ovšem nepředstavila jako strana, ale jako Bewegung, jako hnutí Front, Deutsche Heimatsfront, německá vlastenecká nebo domovská fronta. Ta organizace vznikla původně ty německé negativistické strany, které jim hrozil zákaz, během roku 1933 jednali o vytvoření nové organizace. Mluvil se dokonce o Tarnums organizací, o nějaké krycí organizaci, která by ty strany nahradila. A hledali se, ti vedoucí činitelé těch dvou stran, hledali nějakého nového vůdce té strany. Původně se obrátili na rektora Pražské univerzity, profesora Sada Nikola. Ten řekl, že je jaksi už starý, bylo mu 60, a hlavně, že do politiky nechce, a že by se měli obrátit na vůdce německých turnerů, což byli vlastně němečtí sokolové, nacionálně velmi vyostření, Konráda Henleina. Konrad Henlein patřil k organizaci, která byla tajná, ilegální mezi německou generací mládežnickou, když přišla z války a rozprostřela se ve všech stranách. Ta organizace nacionálně taková vypoukla, se jmenovala Kameradschaftsbund. A ti lidé z této organizace říkali, přijde náš čas. Jednoho dne ovládneme německé strany a dáme sudetskému Němectví nový impuls, novou naději a novou budoucnost. V roce 1933 ten Kalina a další oslavili Henleina. Henlein se radil se svými druhy z Kameradschaftsbundu, ty mu řekli, Konrád, situace není dobrá, ale Konrád si řekl, proč to neskusit. Takže to zkusil a vznikla v říjnu 1933 Heimatsfront. O ní jsme už hovořili. Ona byla velmi jednoduchá v heslech. Ona těžila jinak ze sociální situace v pohraničí, která v důsledku sociální krize, jako následku hospodářské krize, byla zlá, protože za hospodářské krize se zhroutil především export a textilní nebo lehký průmysl. A lehký průmysl v pohraničí, tuhle se mi na to někdo ptal, a když jsem mu řekl, že ten lehký průmysl textilní v pohraničí je v krizi od začátku 20. století, že už za Rakouska se zavíraly fabriky, tak se na mě díval jako na někoho, kdo rozpadl z měsíce, protože on přece ví, že ty fabriky zavřeli Češi a jenom proto, aby vyhladověli Němce. To byl cíl, protože Češi mají rádi, když někdo vyhladoví z jejich protivníků. To je přece jejich také způsob politiky. On těžil z toho sociálního napětí, ale to se časem mírnilo. A potom z nacionální myšlenky. Deutschland, erwache, Německo, probuď se. Volksgemeinschaft, tomu svému údělu budeme, to je základní heslo, národní pospolitost, budeme čelit společně, ale budeme čelit nejen tomu nepříznivému osudu, ten nepříznivý osud bude vystřídán budoucností.
a Zukunft, ten, ta je vedle. Podívejte se, Německo vlastně se už zpamatovává, Henlein tvrdí, já nejsem nacista, ale jedná už samozřejmě, on ví, že se nemůže udržet v čele Heimatfronty, když nebude mít jisté požehnání z Berlína, on je dostává. A ta dvě jednoduchá hesla, Volksgemeinschaft a Zukunft a Gross, Velké Německo, to zapaluje. To najednou se v tom pod vlivem těch nových poměrů skypřených tím, že je tady sociální napětí, když v roce 35 už mírní, mnohem mírní, ale vedle je Velké Německo, které jde nahoru. Najednou se prostě v tom sudetském Němectví probudí ten nacionální duch, který začne nemalou část obyvatelstva ovládat. A Henlein z toho těží. Těží z toho nejprve organizačně, jeho první sjezd České Lípě v Rýmu 34, to je kopie Nürnbergu. A pak z toho těží i ideově a politicky. Situace v Heimatfrontě není jednoduchá, on to sám nemá jednoduché, ale v srpnu 1936 se poprvé setká na berlínské olympiádě s Hitlerem a Hitler mu řekne, že on má jeho plnou důvěru, což je pro Henleina podstatné. Takže Heimatfront se mění v partaj, ta získává ve volbách v květnu 1936 67% sudetoněmeckých hlasů a stává se na počet hlasů nejsilnější stranou v Československu. Na počet mandátu ne, protože to volební číslo je v jednotlivých okresech různé, nebo v těch župách volebních, ale Henleinova strana na počet hlasů zvítězila. Tím pádem ty ostatní strany zatlačuje. Já jsem ještě jednu stranu opomněl, a ta ve 20. letech, ale úmyslně, ona není zvláštní, protože Německá, ona je součástí internacionální komunistické strany. A němečtí komunisté jsou poměrně stabilním faktorem až do poloviny 30. let. V těch volbách ztratili všechny strany, které jsem jmenoval, které žijí. Sociální demokraté, agrárníci i křesťanští sociálové a také oslabili němečtí komunisté. Tyhle strany ale žijí do jara 1938. Po Anschlussu Rakouska do Henleinovy strany vplynou agrárníci a křesťanští sociálové. Němečtí sociální demokraté zůstanou samostatní a němečtí komunisté jako součást té internacionální komunistické strany v Československu jsou také samozřejmě mimo tento sjednocovací proud. Takže ty strany se rozplynou uvnitř té Henleinovy strany. Ta strana sama skončí koncem roku 1938, kdy bude přeměněna na součást NSDAP, ale ne tak, že by SDP, zrovna Deutsche Partei, vstoupila do NSDAP, ale ten převod členů SDP je individuální. Každý musí požádat o členství a každý je prověřován. To znamená, že určitá část těch členů SDP není přijata, zvláště ti, kteří nastoupili tak v srpnu 1938 do této strany. A je to jenom malá část. Je třeba říct, že v rámci NSDAP až do roku 1945 byla sudetoněmecká župa této strany nejsilnější. Na počet obyvatelstva bylo nejvíce nacistů mezi sudetskými Němci. Mezi rokem 1938 a 1945 a dokonce počet těch nacistů stoupal až do roku 1944. Členství ve straně neubývalo, nýbrž stoupalo až do roku 1943-1944. To je historie toho německého tábora. Vážení přátelé, čas se poněkud nachýlil, já tady zůstávám v knihovně sám, tak musím bych si dovolil tu besedu ukončit. Za vás, za všechny, panu profesorovi srdečně poděkovat. Podám i za vás, za všechny ruku, abyste jenom tady všichni. Děkujeme a budu se rádi, že přijedete do Hřiškovské knihovny.